Milan Lasica je legendární slovenský humorista, filmový a divadelní herec, dramatik, textař a režisér. Vystudoval dramaturgii Divadla malých forem na VŠMU v Bratislavě. Již během studií vystupoval s vlastními autorskými dialogy v bratislavském kabaretním studiu Tatra Revue. Začínal psaním scének pro sebe a svého celoživotního hereckého partnera Julia Satinského. Od poloviny 60. let pracoval jako dramaturg Československé televize a byl členem divadla Korzo. Jeho komika je založena na rozebírání banálních životních situací a jejich posunu až do absurdna. Od roku 1982 byl uměleckým šéfem Studia S, je činný i jako prozaik a napsal asi 20 knižních publikací, vytvořil bezpočet divadelních a filmových postav. V roce 2003 ho prezident České republiky Václav Havel odměnil státním vyznamenáním medaile za zásluhy.